Máte to vy, stopeři, prostě těžší, jste zranitelnější ve smyslu, že když se stanou takovéhle viditelné chyby, ukáže se na vás jako první? Že třeba gólmani jsou jako víc chránění a pak, když udělá chybu útočník nebo záložník, není to tak fatální, většinou to třeba nevede k inkasované brance. No tak jak říkáš, že když se v ofenzivě ztratí balon, tak v podstatě se nic neděje, ale u nás je všechno vidět a když padne gól, tak se vždycky každý podívá první na nás a vždycky to bude na nás, si myslím. A řve na vás stopery trenér víc? V tomhle smyslu, jako? Asi to mají rozdělený taky, že jo. U nás třeba spíš Erik Brabec, že jo, taky to hrál ten post. Takže ten je na to pes, takže od něj dostáváme. Jo, no. Čočku. A Nikola pak musí to jako vyrovnávat doma, ne? Co? No já ho... Když náhodou udělá nějakou chybu. Tak není moc příjemný. Je tichá doma. A co to spraví? Třeba nějaký dobrý jídlo, nebo? No, různý věci. Nebo něco jiného. Jdeme dál. Jasný. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.